Thank you.
být na tomhle tom hoču, protože jsme jednak nezačínali Fireball Mail, což jsem pochopil, že je skladba, kterou prostě se má na banjo i začít, asi když se člověk chce naučit na banjo rád. Ne, si to. Já bych neřekl třeba. Ne. Ale jako někdo mě říkal, že prostě jako přední rol, takový základní rol, tak tohle je ta skladba, kde se to jako využije. Jako pokročilí hráči mají začínat Fireball Mailem, ale učím mnoho začátečníků. Jasně. A těm v žádném případě neprozradím o předním rolu nic, dokud se neorientují v mnoha jiných věcech. Takže by to byla která? Podle tebe. Kterou by se mělo začínat? Docela dobrý je Cripple Creek, když se necvičí ten, co je ve Skraxovi. Protože tahle ta věc... Tohle to je těžký. Je pro začátečníky nepřekonatelný problém, jo? Takže hrajou všelijaký různý, jo, já to ani nechci ani napovídat, jak blbě by se to dalo hrát. Všelijak, jo. Je to takový divný prostě jako důraz, jo. Takový skoro synkopaný. Takže moje verze Cripple Creeku zjednodušená je a tak dále, jo, kde prostě prvá, jo. Raz, dva, tři, čtyř. A je to jasný, jo? Takže jakoby Cripple Creek, ano, ale ne ten ze Skraxe například. Teda, jo? Takže to bych teda doporučil, protože ten Fireball Mail, abyste věděli, o čem mluvíme, tak tam je ten přední roll, jo? Což je, vždycky říkám, typický rys pro ten bluegrass a je to jako ten genius Skraxův, se do toho dokonale obtisk, že ten roll přetejká z taktu do taktu, jo? Sexy jako efekt, jo, a je to charakteristická věc pro ten bluegrass, bohužel pro začátečníky nepřekonatelný. Yes. Takže proto já Fireball Mail, kde to teda samozřejmě... Je to, na tom je postavený, jo, a je to super skladba, bezvadně od Skraxe zaranžovaná, pro začátečníky podle mých zkušeností s mnoha začátečníkama, bohužel zcela nevhodná. Jasně. Zmínili jsme tady toho Skraxe, což jako asi vám nebude neznámé jméno, že má svůj styl dokonce, kterým je dobrý jako se zabývat, pokud chcete hrát bluegrass, ale mně se líbilo, další věc, co se mi líbila na tomhle workshopu nebo za tom začátku, že jsme tady zademonstrovali rovnou několik stylů hry dalších a to je jednak Clawhammer Banjo, který hraje bezvadně Venca. A jinak to bylo něco, co jsem nedokázal úplně pojmenovat a předváděl to tady mistr světa v hraní na banjo, mimochodem nás dneska poslou návštěvou, protože tím, že letos se mistrovství světa v hraní na banjo konalo online, tak David Bedna neváhal a ukázal, kdo světu vládne, takže tím tomu ještě jako osobně gratuluji, jako fakt máme s tím velkou radost. A ty jsi v tom druhém sole použil taky jakousi techniku, nevím, jestli tam vzal nějaký palm muting, single string prostě a takovýhle věci. Já teda taky přesně nevím, co jsem hrál, jenom vím, že jsem to solo začínal jakoby takovým připomenem, takže že jsem vlastně připomoval... To je asi vlastně ten palm muting, protože tohle je palm, že vlastně. V levé ruku hraješ vlastně single string. Ano. To znamená, že nikoli v roll, ale po jedné struně. Jakoby trsátkem vlastně se dělá single string, jakoby palcem a ukazováčkem proti sobě, tmavým prstama. Wow! Je to brutální prostě. Já myslím, že Venca by o tom dokázal mluvit taky, protože vždycky, když hrál s prstinkama, tak se hodně věnoval Ed Cockovi, že jo? A Ed Cock a Rino byli takový mistři, kteří občas napodobovali, a já to neumím, to budeš muset předvést nějak ty, že napodobovali takovou tu pikovanou kytaru. Ty prstínkovou kytaru klasickou, co znáte od Doga Watts, naprosto. Nejde mi ukazováček, ale prostě je to tenhle styl. A nebo takový. Jo. Vlastně jakože to je takový styl, který spočívá v tom, že se tam střídají basy, takže vlastně sám doprovázíš sebe a do toho vlastně prstama jako brnkáš melodii ještě. Jo, já to neumím, já bych vám to hrozně rád zahrál, ale... Jenom, aby jsme v tom měli, jako, mluvit, tohle to je jako Ed Cock, že jo?
Jo, protože Rino je něco jiného, že jo? Jo, jasně, ale jako já jsem zmínil i Rina, protože při obou stylech se často používá to, co Ondra nazval palm muting, což jsem taky dneska slyšel poprvé. Já neznám terminus technicus, ale vlastně, že aby to mělo větší rytmický puls asi, tak se ty struny nenechávají volně znít, ale muting je vlastně tlumení a palm je tato část ruky. Jo, takže já bych vám to hrozně rád zahral, ale neumím to. Jestli můžu zájem se třeba nasměrovat, kde jsem se to já teda učil, jo, ten princip je, že palec dělá tohle, jo, a do toho ty ostatní prstní něco dají, a tohle je palec. Kde jsem se to já naučil a kam bych vás teda nasměroval, jestli o to máte zájem, tak Bela Fleck natočil DVDčko, jmenuje se Banjo Picking Styles, myslím, je tam asi nemoc skladeb, asi pět, a jedna z nich je John Henry, a v déladění tam demonstruje přesně tuto techniku, kterou jsem, já jsem se to učil tu skladbu z toho a na kytaru mě to pak jde jako samo prostě. Máca mě podroboval výslechu, že kde jsem se to teda naučil, já říkám, tohle jsem se naučil na kytaru na videoškole na banjo, jako praštěný, ale pokud máte o to zájem, tak tam bych to doporučil, je to tam dokonale názorně vysvětlený a je to velice užitečná zbraň právě do takových skladeb toho. Tak ještě doplním, jo, teďka jsme mluvili vlastně o Adcockovi a Rinu, jako Rinovi v jednom dechu a společný jmenovatel je to, že používají palm muting, ale v podstatě tady ten pravidelný bas, do který se ještě doplňuje prstama, ta melodie, to je Adcock vlastně, tak, který tohle hrál po vzoru třeba Merla Travise na kytaru. A potom ten Rino vlastně používal tuto techniku toho tlumení při tom, co hrál palcem po více strunách. Jako... Nějaké takovéhle jako sola, jakože kde vůbec žádný rol není, ale používal tu techniku toho muting, toho tlumení. Jenom bych připomněl, že to jsou vlastně dvě věci, jo? To palm muting je, že si zatlumíte prostě tu kobylku, jo? Když nechcete, aby to prostě zrachotilo, jo, abych to řekl, tak to je jedna složka a druhá věc jsou všechny ty ostatní věci. A dají se používat nezávisle, jo? Rino hrál i ty... Jo, ty downstrokes a většinou to ale tlumil, jo. Viděl jsem to taky tak, jo, dělal to, takže jakoby palm muting je jedna věc a druhá věc je ta, že se hraje palcovým trsátkem přes dvě struny směrem podlaze, což je divný pro nás benžisty, jo. Pro nás skraxisty, skrax to nikdy nedělal, jo. Tohle je skrax, jo. My jsme toho do vás nehrnuli moc najednou. Určitě. Jako pro mě takový typ možná, jak jsi říkal, že ten palm muting je zvlášť, abych ho zařadil prostě na začátek úplně všeho hraní na banjo. že to má tu kouzelnou vlastnost, že to není takový rambles. Samozřejmě no. Naším vzorem je Marko Červa. Ať následuje Facebook Ondry Kozáka, tak ten ví, že mám násradnost banjistů a já všem zájemcům o tu pravdu, že jo, kterou jako mainstreamový média, jako je Ondru Facebook, nepíšou. Tak rád zahraju do Ouška Lonesome River Band Jácký Sola, třeba. Samozřejmě naším velkým vzorem je Marko Čermák, který si u táborových ohňů dává do benža šálu, že jo. To jako pak palm muting můžeš nechat stranou a prostě se šálou v benžu, to je všechno krásné. Scarf muting. Já bych možná poprosil Vencu, kdyby mohl říct pár slov teda o tom stylu clawhammer, a jaký je rozdíl mezi clawhammer a frailing a ještě jiný pojmenování a případně jestli je potřeba na to jiné banjo, jestli je na to potřeba nějaká škola hry nebo naopak je to na škodu učit se podle školy. Tak v první řadě clawhammer style je taková velká, nebo Ondra mě sem pozval jako velkou podporu, protože se vyskytují velké sebevraždy banjistů, který přijdou o prsty nějak, takže ať nezoufají. Jako poslední variantu mají clawhammer, která se teda hraje jedním prstem pravé ruky. Hraje se bez prstýnku podle toho teda, jak má člověk vyvinutý nechty, čili jakou má stravu. Já používám teda jeden prstýnek klasický, zbroušený, ale hraje se pouze dolů. Všechno se hraje pouze dolů, to je typický clawhammer. Tvar ruky toho spáru, že jo, toho
vraního. To je totiž to klo, je pařád. To je klo, je pařád a hemr je kladívko, takže vlastně se tluče na struny. A samozřejmě klohemr, jako jsme se bavili o klasickém bluegrassu, nebo o bluegrassovém stylu, o různých stylech, taky klohemr má různý styly. Je to ten klasický, úplně nejklasičtější, velký protagonista Honza Bican u nás, nebo Martin Žák, jestli hráte, znáte, tak je to. A pak je takzvaný double timing, a ten je. Že hraje ta-da-da-da-da, prostě palec hraje vlastně, že tam není to pam-tada-pam-tada-pam-tada, ale ta-da-da-da-da-da-da. Jo. To je všechno teda klohemr, pak samozřejmě jsou nějaký odnože, frailing, to jsou styly, kdy se hraje ukazováčkem třeba nahoru. Ne, není to teda všema prstama dolů, ale ukazováček nahoru, prostředníček nebo zbytek ruky dolů. A jestli tomu dobře rozumím, tak tento styl možná vznikal hlavně proto, aby se lidi doprovázeli třeba... Aby se doprovázeli ke zpěvu, přesně tak. Je to styl teda, to si uvědomí každý, kdo opustí bluegrass a vyskytne se mu tenhle ten svět klohremu, kterým můžete hrát absolutně všechno. Od irských písniček, starý skotský písničky, heavy metal, prostě absolutně všechno, nejste ničím omezený, můžete hrát klasiku. Jediný rozdíl teda podstatný, kdy já si zadžemuju tady s klukama, že jsou různý ladění, to znamená, já vždycky, nebo většinou používám C ladění. A tady můžeme dát teda s klukama Home Sweet Home a vystřídáme se a já vám ukážu ten rozdíl mezi tím bluegrassovým stylem a tím klohemrovým stylem. To hrál s Krax nebo v tom duchu, tak my si podladíme tady tu strunu na hluboký C, jo? Je to D, tak to podladíme o to níž, čím jsme v C ladění, takže tohle to pak zní, když hrajou prázdné struny. A u mě to je. To je ten rozdíl, že já mám i tuhle povýšenou. Vlastně na tuhle notu C. Takže já hraju Cčko vlastně jedním prstem, když to kolegové v tomhle ladění dvěma. Někdo, já vlezu mezi to, ať je ten kontrast, pak zase vy. Asi Petře, to umíš. Okay. Já to zkusím vzpomenout. Jo, zkusíme to? Thank you.
Jenom bych chtěl říct, teďka čtu takovou knížku o Skaraxovi, tak, tak tam píše, že tady ten zvuk, jo, tady to G7, že mu to hrál soused, když byl malej kluk prostě a říkal, že myslel jsem si, že to je nejkrásnější zvuk na světě. A je? A je! Od něj určitě. Máte někdo nějaký dotaz na naše borce tady? Michal, Míšo, tak se ptej. Za něco, co jsem se neptal loni ani předloni, jo? Tak to je úplně super. Bomba. Ale já jsem zvědavý, jestli třeba jste nějak řešili teoretickou rychlost brnkání pravé ruky, to znamená třeba, jaké rychlosti jste schopni vyvalit nějaký roli 2050 nebo něco, jestli třeba 160, 70, 80, prostě kam až, když vím, že pěkná muzika je ta pomalá, jo? Ale teď tady nějakou ukázku prostě něčeho bezkoliklýho. Já myslím, že ty vychází z toho, že cvičíme s metronomem. Já nevím, kolik nás je, ale já k ním nepatřím. To je těžko říct, no. Záleží, jak moc cvičím. No, ono je to taky hodně o tom... Teďko z fleku, no, my si to měříme s cvrkotem, když hrajeme ty věci, prostě, jo, a takový ty nejrychlejší, co hrajeme, jsou tak 160, prostě. Ty vole. Kdy se nám to jako... Kdy se nám to jako nerozpadne úplně, jo? A nejde tak úplně o mě, když samozřejmě moje limity jsou taky jako významný. Ale vím, že jako třeba já rozhraju, protože jsem línej, tak dost často hraju s nahrávkama, pustím si Spotify prostě a hraju tam s nima. Prostě. A vím, že jsem párkrát hrál třeba i 180. Vím, kolik hraje Fujala na tom živáku, kolik hraje White Water, to je tak nějak 180. Na živáku, zahraju se to stíhám. Jak švihlí prostě. Ale vím, že Train 45, o čem pan Cleef má na CDčku, tak to je 195 tempo. No tak můžete. A to může na to, jako. Jinak Krieger Brothers natočili skladbu, která se jmenuje OBS 196, myslím. A je to, no to je Orange Blossom Special 196, je to tempo prostě, jo. A to jako je, to je to, já, abyste měli, o čem mluvíme prostě, jo. Tak to 196, já nevím, prostě je to. To je takhle, jo. To je, jako, je to, a to hraju pomalej, jo. Jenom abyste měli představit, co to je za skladbu prostě, jo. Tak těch 200, a když to hrajou na živácích, tak to hrajou přes 200, jo, což je úplně, úplně jako strašný, no tak já nevím, tak my se dostaneme na... To bych řekl, že je tak těch 180, asi, no. Ještě někdo? Já si pamatuju, že jsem jednou zaskakoval s Brandy Bandem, že jo. A Máca si říkal, že je známý člověk na kytaru, to asi vychutnám. Já jsem hrál celý večer v defensivě, v podstatě jsem zahrál jenom čtvrt noty místo osmínek, no, protože to prostě nešlo. No a nejenom Máca, on vlastně tomu šrfoval, ani nezasahal, ani. No, trocha toho mučení nikdy neškodí, podle mě. Takže takhle, no. Takže asi tak. Já asi hraju tak nejvíc tak 139, no. Jako na té jedné scéně, no. Jo, díky. Davide. No, jako, tak to je takový to tempo, jak 190, to je jako strop, si myslím. Takže takový ten, když je člověk rozehraný a když je fakt jako dobrý, když se cítí jako nabušeně, tak těch 190 jako s tím metronomem se dá chvilku uhrát, ale jak dlouho? A je tohle. Jak se vypořádáš ty s takovými tempy, nebo i s méně hroznými, ale jako s rychlejšími tempy, jaký máš možnosti? Já mám možnosti takový, že jako v skrytu dělám, že hraju. A není poznat, že nehraju, dělám prostě. Jo, no já třeba na kytaru s tím, jakože dokud nehraju solo, tak nemám problém. Protože zahraju jenom první a třetí, že jo, jako Del McCurry doprovod, že jo. A ono to funguje tak, že to nikdo nepozná, že prostě hraješ polovinu. Jo, to je úplně v pořádku. Ale na banjo prostě trik nemám, no, tam prostě řeknu... Sorry. Klohemr má strašnou výhodu, že tam se dá hrát nekonečně pomalu, což asi... Je,
jako pomalý tříštvrťáky, ale ještě pomalej. Ale já ukážu třeba nějakou rychlou, teda tohle zase apalačský horský ladění a tam je. I rychle se dá, no, ale... To je super, no. Ale využívá se hodně potom technik levé ruky, odtrhy, příklepy, jasně, aby se to dalo stihnout. Všechno jasně. To nehraješ pravačkou. Ne, nedá to se. To myslím, že je prosím tě všeobecnej, opravně jestli se pletu, ale to myslím, že je všeobecnej rys toho stylu, že aby tam bylo víc not, tak se to všechno řeší odtrhama přírazama. Řeší se to buď to odtrhama přírazama, anebo vyvinul ten právě double tiny. Palec hraje melodii a hraje nejenom na páté struně, ale na všech strunách prakticky. Já mám jednu irskou, kde hraju palcem níž než tím doprovodným. Ale co já vím, tak tohle to je jako pro pokročilý technika, ne? Tenhle ten drop thumb, že se s ním hraje tady prostě. Aspoň teda, pokud já jsem taky zkoušel hrát samozřejmě a tohle to základní bumčiky mi docela šlo a jak pak došlo na to narvat ten palec jako na druhou strunu, tak hned jsem toho nechal prostě. Cvik jako cokoliv. Jasně, no. Jako... Není to nic obtížného. Chcem teda potestovat nějakou rychlo? Já bych právě uvítal nějakou pomalu. Jsi se hral s Pítem Wernickem na koncertě Rostičapka v divadle na Břevnově, zkrátka v tom hotelu Pyramida. Když jsme se domlouvali, co budeme hrát, tak jsme něco měli. A pak Pít říkal, a kdyby náhodou, tak dáme jako přídavek Cripple Creek v G. A já mu říkám, Píte, ale Cripple Creek se většinou hraje v A, ne? A on říká, hraje, ale než by si všichni benžisti přepnuli tyhle ty zařízení a doladili se do A, tak to by bylo už dávno po koncertě, to už my jsme nemuseli žádný přídavek hrát. No, z kapelnického pohledu to dává obrovský smysl. A taky měl hlubokou pravdu, pak v jednom místě se přehazovalo do A všichni dělali přesně tohleto. A on se na mě tak otočil a říká, Petře, už víš, co jsem myslel tím, že to budeme hrát v G? Tak říkám, vím. A přesto teď naladili do A.
co jsem chtěl tancovat, ale myslím, že to. To mě připomíná, takový, když jsme hráli s Honzou Mácou, že si s náma zaskakoval, hráli jsme něco strašně rychle a on pak za mnou přišel a říkal, poslouchej, to jsme hráli, jo, na nějaký dílně v takovým tom lektorském koncertu, hráli jsme něco strašně svinsky rychle a on pak za mnou přišel a říkal, jo, to bylo strašně rychle a my jako s poutníkama taky hrajeme rychle, jo, ale na solo se vždycky zpomalí, no, že? To jsme teda praktikovali teď, jestli jste si všimli, tak Ralf začal jako dráko, my co, tak jsme si zpomalili prostě. Já myslím, že to tak nebylo, no, že jsem si zpomalil sám, abych vám to nechystal, víš. No, ne, to není blbý, to je dobrý. Je krásný, mimo. Ale ještě by lepší bylo, jak nějaký jako valček, víš, nebo valc, jako. Jo, dejme, to je pěkná. Zpívat jednu třeba a pak dáme kločku solo. Nebo můžeme hrát instrumentálně. Já myslím, že bych to zaspěl dále celý a uděláme si podehrávku. To šel, pak ji hodil do té vody a šel šerif a tak. Jako zkusem, že jo, jeden šel na dívku, druhý jich zavraždil a mě zavřeli. Jsme každý zpívali jednu sloku a nevyšlo to nikdy příznivě. My bychom tady asi demonstrovali takovou věc, o které jsme se nebavili vůbec ještě, a to jsou podehrávky pod zpěv, což je, jenom abyste měli představit, tak na to banjo se hrajou tři věci, jo? Doteď jsme se bavili o solech vlastně, pak se hraje někdy takový chopy, to jste ho taky viděli fůru tady, jo? To je tohleto prostě, jo? Že vy napodobujete mandolínu. A potom je taková disciplína, která se jmenuje backup anglicky, český podehrávky, a to je, že hrajete vkusně hezky, což je problém, většinou pod zpěv, jo? Jakoby pod ten hlavní, pod tu hlavní věc, což teda v našem případě bude zpěv. A uvidíme, jak nám to teda půjde. Tak jestli bychom si to mohli rozdat, že by Ralf začal jako solem, třeba. Ondra by začal zpívat a my se budeme pak nějak střídat kejváním, že budeme podehrávat každý nějakou sloku a nějaký refrén a vždycky to jako na jednoho to vyjde, že bude hrát ty podehrávky, jo? Tak můžete si to... Mám hned první dotaz, mám podehrávat po svém intru jako by první sloku, nebo... Klidně můžeš, no. Jo, protože to je takovej zvyk, jako, že to hned nezmizí, ale že to má nějakou kontinuitu. Jo? Flow on the banks of the Ohio.
Si nemysleli, že jsme nacvičovali ten konec, jo? To je standardní konec, jako každý, kdo se bez kraxový vrtal, tak by na něj měl nějak přijít čas. Tak. Máme ještě čas na jeden stručný dotaz a jednu rychlou věc, tak co by to mělo být? Ten dotaz třeba. Já si někdo bývo? Bývo to je rychlý dotaz. To si nechtěl, to si nechtěl. To si nechtěl. To je krásný dotaz. Byste měli jmenovat jednoho třeba? Nebo dva, kolik chcete, no, ale... Já to můžu zestručnit, jako nebude jich málo, ale řeknu ke každému klíčové slovo. Nejoblíbenější kapelník, nebo to, co dělá pro celkový zvuk kapely, jednoznačně J.D. Crowe. Zvukově a co se týče prostě toho celkového rolu a prostě to, co se jako děje v té kapele, tak miluju Samyho Schillera, protože si hraje s timingem, někdy hraje schválně trošku předějíc, někdy hraje jakože dost prostě rovně nebo umí zahrát i trošku na zadek, pokud máte rádi někoho, kdo to tahá do, jakože dozadu, aniž by prostě kapela zkroskotala, tak miluju Rona Blocka. Samozřejmě nejtechničtější hráči Ron Block a Noam Pekelný a David Benda. Nejlepší prezident Pavel, Petr Vladej. A samozřejmě potom jsou lidé jako Don Reno a Eddie Edcock, prostě který vám nesmí uniknout na radaru, protože jsou hrozně zajímavý a strašně originální. No, a to si myslím, že takový jako, že ty nejvýraznější jsem zmínil, jo, i když je jich hodně, co mám strašně rád, jo, ale to jsou takový ty, co jsou nejdál od toho středu, který jsou pro mě fakt nejzajímavější. Jako. Ti vyžral všechny jména, že? Teďka no, ne, tak Bela Fleka, hele. Takže Bela Flek pro tebe? Pro mě určitě jako, jo. Pro mě jako největší motivace vždycky jako byl on. A čím jako, jak hraje nebo jak skládá, já jsem si nedávno na Wikipedii našel Bela Fleck, protože mě zajímalo vlastně, proč je tak jako oceňovaný jako autor, jako těch, takže jsem si ty skladby i jako našel všecko na Spotify a snažil jsem se identifikovat v tom nějaký postupy a nějaké jsem si teda vypsal, jo, ale tebe to zajímá spíš jako benžista nebo jako skladatel? Ne, mě zajímá celkově jako člověk, jako ten přístup k té hudbě, to vlastně, jo. Že mu... Z něčeho vylez, že jo, vylez s tím, že prostě jako začal s tím Tonym Tryškou, vlastně on začal ten ho inspiroval, že začal u něj cvičit, začal s ním hrát a takhle. No a postupem času prostě přes ty flektovony, přes tu klasiku, přes ten jazz, přes všechno, jak se prostě jak to banjo zakomponoval do každého toho stylu prostě a to se mě líbí prostě. Jasně, jasně. Jinak největší hrdina je teďka Erik Baníč za to pivo, tak tomu děkujeme. A nemusí být ani banjista. Mimo banjisty, jako dneska vede. Já to asi nějak zkrátím. Všechno, co říkali kluci, je přesně tak, se vším souhlasím, včetně toho Bailey, prostě, což je genius. Zejména oceňuju, že když dojede na jazz, hraje jazz, když dojede na bluegrass, tak hraje bluegrass. Jo? Ten nepatlá jazz do bluegrassových skladeb, kdo nemá desku Dreadful Snakes, kde on je klíčová postava. No. Prostě. To je prostě festival neotřelejch, bezvadně padnoucích bluegrassových líků, jo, jeho vlastní. Takže to jsou všechno jako mistři svého řemesla. Kdybych měl být trošku osobní, tak jakoby už jsem si mockrát myslel, že ten Skrax je hrozně jako starý, překonaný prostě a tak dále. A jak říkal Honza Máce, já mám vždycky pocit, Honza Máce mimochodem se učí ráky na banjo, jo? A jde mu to teda překvapivě. Počkej, on už hrál, že? Kdysi, jako, a teď na to fakt cvičí. Jo? A tak on říkal, já mám vždycky pocit, že už je ten Cripple Creek jde až do té doby, než si pustím toho Skraxe, prostě, no, pak zase zjistím, že mě to zase tak nejde, prostě. Tak myslím, že ten Skrax je jakoby nepřekonatelná věc a kdybych měl jakoby být osobní hodně, tak jsem si nedávno uvědomil, že pro mě vlastně je velikým gigantem Luboš Malina tady, protože jsem se s ním vlastně setkal, když mě bylo asi 14. A dal mě nějaký hodiny na banjo a ukázal mě vlastně úplně ty hudební základy, protože já jsem nikdy do Zušky nechodil a rozdíl mezi 8-novou a 16-novou notou jsem spíš tak jako tušil. A on mě to vysvětlil přesně a co na něm je hrozně obdivuhodný je, jak on se pečlivě jako na všechno připraví. Jo? To,
To mě třeba vždycky jako a už navždy asi bude chybět. Přístupem, že si jako, prostě že to... ty sola, on je prostě má připravený a ne, nemyslí si jako já, že mě pak něco napadne a ono mi nic nenapadne. Jako, tak, ale tak, jinak si myslím, že jako, jak prostě najel na českou notu, že tady prostě těch, jakože je hodně benžistů, který fakt stojí za rozbor, jako prostě jak přemýšlej a jedním z nich seš ty, že jo, aspoň jeho, protože já jsem byl dospívající, když ty jsi byl spělej a tvořil si boží muziku s Brandeis Bandem, druhý je Jarda Jehoda, potom Zdeněk Rov, že jo, pokud máte rádi JDho, tak nemůžete si zahrát s lepším benžistou podle mě, než je Zdeněk Rov. Pokud milujete Skraxe, tak si zahrajte s Martinem Kupcem, prostě spadne vám prostě, nevím, jak se to říká, klub? Čelist. Čelist, tak no. Takže jo, prostě tady jako lahodný benžistí, jako prostě no. Není jich nedostatek, jo. Jako. Fakt je ten, že máme v tomhle ohledu strašný štěstí a jsem třeba se o tom bavil s Jensem Kriegerem a on říkal, to je prostě senzační, že máte jako scénu, jo? Že tady existují lidi, kteří přijedou si poslechnout bluegrass a je tady tolik dobrých hráčů, máme se jeden od druhého co učit prostě a tak, máme s kým si zahrát, i kdyby to bylo jenom v hospodě, prostě tak je to strašně posilující, povzbuzující a musím říct, že máme tu volnou hromadu bluegrassovou asociací za 8 minut, jo? Jako věc, proč mám radost z toho, festivalu, který tady děláme a z celé té asociace je to, že ten cíl je toto, prostě, jo, dávat lidi dohromady a umožnit jim, ať už na, řekněme, vysoký úrovni, aby se potkali ty, co hrajou fakt dobře, tak aby se potkali i ty, co hrajou dobře s těma, co ještě zatím tak dobře nehrajou. Takže to je smysl tady toho celého cirkusu. Věřte tomu, že o peníze fakt nejde teda. Ještě Venco, jako tvůj názor. No, u mě to bylo jednoznačně jako do té doby, co jsem hrál bluegrass, tak Eddie Adcock, to byla moje srdeční záležitost. Právě protože byl úplně jiný, jo. V té době jsem hrál i prstínkovou kytaru teda a no samozřejmě začínal jsem na JD'm, jako asi každý mladý benžista. Jak jsem přešel teda, nebo snažím se přejít na ten clawhammer, tak jsem se strašně divil vůči minulosti, protože já jsem se s tím potýkal někdy v 80. letech, když to brácha hrál. To byl Art Rosenbaum tenkrát, že jo, to jeho známý CDčko, prostě z banjo z Apalačských hor, prostě to mountain banjo lidový. Zjistil jsem, že je na strašně velkým vzestupu a kolik mladých lidí, náctiletých teenagerů se věnuje clawhammeru, což mě strašně potěšilo. A největší můj idol v současnosti je Lukas Poul, já nevím, Brett Kolodner, Adam Hurt a samozřejmě Dan Walsh, co tady byl teda, já nevím, pár let zpátky. To je ale trošku jiná kategorie, ale Lukas Poul určitě, i když mimochodem stavitel bench staví jenom openbacky a má ženu výbornou houslistku a to je jejich banjo housle v tom starém stylu, neuvěřitelný. A on navíc dělá aranže na úplně nový věci, na filmové věci, já nevím, Edelweiss filmu si vybere písnička, udělá to aranž, no úžasný. Tak jo, tak... No. Proč je slavný benžista? Protože je svůj, no. To je určitě první odpověď. No. Myslím, že třeba Skrax hraje určitě přesněji, co než Raymond Fairchild. Ale Skrax je teda taky hodně slavnější. Ne, on je hodně velký živel a neměl vůbec omezenou fantazii, takže on v podstatě, když poslouchám jeho, tak právě čekám na to, prostě nikdy nevím, co bude. Nejde předpovědět, co nasleduje. A on přesně umí vždycky překvapit, prostě nejde načíst jeho hru, prostě, jo, on prostě vždycky prostě zaskočí, prostě, on, je to jeho filozofii, si myslím, že prostě já nesmím hrát to, co už jsem hrál, protože takhle mě znají, jo, a to já třeba hrozně ocením, já to strašně miluju, jako prostě to, že prostě, jako samozřejmě, každý si snaží sám sebe překonávat, většinou to je v čistotě, v timingu, ve výrazu a on v podstatě mluví jako tím benžem. Jo, on opravdu jako, já bych jako jenom, i vypráví možná vtipí, jo, není to vždycky vážný, ale umí všechno. Chtěl připomenout, já jsem napsal takovou bezvadnou knížku, jo, jmenuje se, jak se dělá bluegrass, jo.
A já tam teda o tom píšu a jestli s tím nebudete souhlasit, tak se přihlaste, ale ona ta hudba totiž není jenom ta technika, jo? To je samozřejmě důležitá, ale hudba jsou primárně jsou to emoce. Jo? A když něco zahrajete bezvadně a nejsou v tom žádné emoce, tak je to bezcenná patlanina, to může hrát počítač prostě, jo. Ale jakoby skrz ty naše nástroje se vyjadřujeme jako lidi prostě, jo. A to v případě Raymonda Fairchilda je přesně odpověď podle mě na tu tvoji otázku, jo. Ten, jako je to persona a přesto jeho banjo to v tobě pronikne prostě, jo. Ať už dělá chyby nebo nedělá. Díky všem za dotazy, ale především jsem chtěl poděkovat všem, co se zúčastnili tady na prknech těchto workshopů, protože to dělají za symbolickou odměnu a sdělují vám své nejtajnější třeba ty tajemství toho, jak se hraje. Každopádně, kdybyste chtěli ocenit víc to propojení, to nástroje s těma emocema, tak určitě navštívte Blue Land. Teďka 16.25. Za chviličku Milk Eaters. Včera jste měli bejt na cvrkotech. Všichni ty, co hraješ s kým? Já s nikým nehraju. Ty tady teďka nehraješ. Ale vůbec. Ale máš svou kapelu, myslím. První vlna zničila, první, druhá vlna dobrá, zničila. Tak sledujte Vencu na Facebooku, až budu mít kapelu, tak to je dobrý, protože to, co jsi tam dával, tak se mi líbilo. Každopádně vám taky prostě děkuji, že jste přišli. A navrhuji dát na závěr na urobřenou Salty Dog Blues v G. Já vím, že to hrává v A. A my všichni děkujeme Ondrovi Kozákovi za workshopy. Hello.